Každý vězeň bude jednou něčí soused. Je to něčí, mnohí z nich jsou něčí tátové, mámy, děti. Jo, mají svoje rodiče, mají své okolí. Prostě ty lidi tady mezi námi žijí a nezmizí. Jo? Takže buď se rozhodneme jim tu cestu do společnosti zpátky jako usnadnit, anebo nás to bude stát víc peněz a méně bezpečí. Vězení není náprava, tak to vůbec nefunguje. Naučíte se věci, o kterých ani nevíte. Ženy vlastně velmi trpí ve vězení tím, že ty zařízení jsou velkokapacitní. To znamená, oni potřebují nějaký intimnější prostor a nějaký jiný způsob práce vlastně i toho odborného personálu. Až po ty úplně jako praktické věci typu hygienických pomůcek, nějakého většího komfortu v této oblasti. Každý člověk je zodpovědný za svý chování a musí přijímat důsledky toho chování. To znamená, jestliže máme systém, v kterým nějaká věc je společností nepřijímaná, je to vlastně označený za trestný čin a je za to stanovený trest, tak jako jestliže to páchám, tak vlastně musím přijmout zodpovědnost za to, že ten trest přijde. Ale my se na to snažíme dívat optikou toho, že potřebujeme jako společnost to vyřešit nějak efektivně. Jednak se dívat na příčiny té trestné činnosti a jednak se zaměřovat na tu nápravu, nejenom na to potrestání. Vězení není náprava, tak to vůbec nefunguje. Naučíte se věci, o kterých ani nevíte. Říká Michal, který si svůj trest odpykal a dnes se snaží začít znovu. Není snadné tohle slyšet, protože si tak trochu chceme myslet, že když někdo dostal trest, je to vyřešeno, konec případu, jenže ono to nekončí. Za mřížemi se člověk často nenaučí žít lepší život, naučí se spíš přežít v příšerných podmínkách a pak se vrací zpátky a jeho šance na normální život nejsou nic moc. Záleží i na tom, do jakého vězení se dostane. V některých věznicích zjistí, že dno je ještě hlouběji, než si myslel. A v jiných věznicích se ho alespoň snaží navést na správnou cestu. Pokud ale společnost lidem po propuštění nedá šanci, doplatíme na to všichni. Ti potrestaní, jejich rodiny i my ostatní. Restaurativní justice nabízí jiný pohled. Připomíná, že skutečná náprava se odehrává jinde. V důvěře, v práci, ve zdravých vztazích. A že dát někomu druhou šanci není jenom nějaká naše velkorysost, ale že je to způsob, jak přerušit kruh zločinů a trestů. V dnešní epizodě Hlasu heroin se podíváme na to, jak to může vypadat v praxi. Já jsem Ilona Kleníková a chci vám připomenout, že pro podcast Hlas heroin je naprosto zásadní, že ho sledujete a také odebíráte. Tak si prosím přidejte Hlas heroin do sledovaných. Podpoříte tím témata, na kterých vám záleží. Děkujeme. Tento podcast vznikl díky podpoře nadačního fondu nezávislé žurnalistiky a je součástí projektu Zažít spravedlnost, který se věnuje restaurativní justici. V dnešní epizodě Hlasu heroin se podíváme na to, jak taková druhá šance může vypadat a co můžeme jako společnost udělat proto, aby trest nebyl jen špatným koncem, ale i lepším začátkem. Vítám proto Kateřinu Jírovou, která pracuje pro organizaci Rubicon Centrum a jako facilitátorka má zkušenost s restaurativním programem Reset. Vítám vás v podcastu Hlas heroin. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Jak je u nás vnímaný člověk, který vyšel z vězení? Z mojí zkušenosti, já si myslím, že jsme pořád společnost, která má spoustu předsudků vůči lidem, kteří mají za sebou trestnou činnost, bez ohledu na to, co to bylo a jaký to byl příběh. A díváme se na tyhle lidi skrz prsty, máme problém jim dát další šanci, i když se změní, i když se rozhodnou, že už chtějí žít řádný život, nebýt v konfliktu se společností, se zákonem. Asi se budeme víc bavit o těch konkrétních bariérách, které jsou především na trhu práce, potom ale i v bydlení, i vlastně v těch vztazích se společností celkově. Takže bych řekla, že máme ještě pořád na čem pracovat. Takže na ně hledíme s nedůvěrou a s obavami možná. Co vlastně Rubicon Centrum, organizace, v které pracujete, může pro lidi, kteří mají za sebou trestní minulost, udělat? A co pro ně děláte a jak měníte i pohled společnosti na ně?
To jste hezky jmenovala vlastně 2 takové velké oblasti, kterým se věnujeme. My jednak pracujeme s klienty, ročně pracujeme zhruba s 1000 lidí, kteří mají za sebou výkon trestu, ať už je to vězení nebo jenom alternativní trest a rozhodli se, že se chtějí vrátit do společnosti, něco jim v tom brání a potřebují s tím pomoct. Ty bariéry jsou různý, my pomáháme komplexně s celou řadou jako zakázek, jak tomu říkáme v oblasti sociální práce, ale zároveň si uvědomujeme, že potřebujeme mít i tu společnost, která tu druhou šanci dává. Takže stejnou měrou nebo stejnou intenzitou pracujeme i na změně smýšlení lidí, ale na změně systému, aby vlastně ty nástroje, které společnost nabízí, těm lidem opravdu fungovaly, aby byly funkční, efektivní, nebyly moc drahý. Vlastně v materiálech, v kterých se věnujeme restaurativní justici, připomínáme, že vlastně když budeme pomáhat lidem zasaženým trestnou činností, všem těm lidem, tak to vlastně bude dobrý pro celou společnost a že je dobrý z toho vlastně nevyjímat i ty pachatele a pachatelky, i ty lidi, kteří to vlastně jako způsobili. Máte k tomu nějaký postřeh nebo argument, proč je to vlastně dobrý? Často mi připadá, že vlastně my chceme ty lidi potrestat, ale vlastně nechceme jim pomoct, protože přece jsou v našich očích ti zlí a nevěříme jim, jak jste to popsala. Tak proč bychom vlastně měli pomáhat lidem, kteří zavinili škodu, způsobili někomu bolest a jsou za to trestaní? Rozumím, na co se ptáte. Já bych řekla, že ta restaurativní justice celkově vlastně v tom širším jakoby pohledu zahrnuje i toho pachatele, protože jde o nějakou nápravu několika směry. Jo, ten člověk, aby to fungovalo, tak je potřeba, aby ten člověk napravil i ten svůj vztah sám v sobě. To znamená, ve chvíli, kdy se budu mít rád, budu si sám sebou jistý, budu mít nějaký postavení, nějaký status ve společnosti, budu vědět, co umím, neumím, co můžu nabídnout, co vlastně potřebuju pro svůj život, jaký jsou mý sny, plány, tak vlastně se snižuje ta šance, že budu překračovat zákon, že budu v konfliktu s ostatníma lidma. Jsou prostě propojené nádoby a proto my s těmi klienty pracujeme i na těchto oblastech. To znamená nějaká náprava vztahu k sobě, ale samozřejmě vždycky v té práci, i když jako naším klientem je ten pachatel, tak zohledňujeme zájmy dalších stran. A v tom našem případě to jsou samozřejmě poškození oběti těch trestných činů, ale potom to velmi často bývá i rodina toho pachatele, která trpí tou minulostí, i tím samotným trestem a i tou budoucností, protože ten člověk má výrazně snížený šance na to, aby v té společnosti mohl fungovat. A v neposlední řadě je to společnost jako celek, protože prostě pokud chceme bezpečí, tak potřebujeme umět vrátit ty lidi zpátky do toho běžného života, pokud oni samozřejmě chtějí. A jak to děláte? My pracujeme individuálně. Vlastně, když za námi přijde člověk, který chce nějakou změnu, což je základ pro tu naši práci, klienti s námi spolupracují dobrovolně, tak se vlastně s ním domlouváme, co je ta zakázka, co jsou ty potřeby, které má a na čem můžeme pracovat. Ne všechno umíme, například nejsme specialisté na adiktologii, ale máme spoustu partnerů v této oblasti, takže jim zprostředkováváme další služby, ale to, co umíme, je vlastně dokázat s nima navázat vztah, důvěryhodný vztah, na který můžeme stavět tu další spolupráci. To znamená, že je provázíme tím novým životem a pracujeme na těch jednotlivých oblastech, které oni potřebují změnit. Především to bývá nějaký kontakt se společností, s úřady, dokázat si věci zařídit, dokázat se vlastně zorientovat, zvlášť pokud je ten výkon trestu byl odnětí svobody a ten člověk byl ve vězení delší dobu. Ale pak jsou to takové 2 velké oblasti a to je zaměstnání a zadluženost. Většina našich klientů má vysoké dluhy, jsou ve fázi exekuce. Ale nerada bych zapomínala i na takové ty měkčí oblasti, jako jsou právě narovnání vztahu s rodinou, jak to mám s dětma, jak vlastně funguju v té společnosti i jako občan. To znamená, jak se chovám ke svým sousedům, jaký mám koníčky, co dělám ve volném čase. Jak už jsem zmiňovala tu oblast jakoby vztahu k sobě a ta obsahuje i tu oblast zdraví, to znamená závislosti, duševní zdraví. Spousta lidí vlastně, která v minulosti páchala trestnou činnost,
na tom není dobře a víme, jak to vypadá v České republice nebo jakou máme krizi vlastně duševního zdraví a i nedostatek vlastně těch služeb a pro tyhle lidi to často bývá i to, že oni nemají orientaci v tom, kam se vlastně obrátit, nemají důvěru k institucím, takže vlastně provázíme tímhle vším s tím cílem, aby se v té společnosti zorientovali a mohli fungovat. A ten nejvyšší cíl je vlastně, aby už tu trestnou činnost nikdy nepáchali, jak se říká odborně, nerecidivovali. Mám si to představit tak, že když jste říkala, že pracujete individuálně, takže člověk, který přijde z vězení, obratí se na vás, dostane svého pomocnici, svého poradce nebo poradkyni a ta s tím konkrétně řeší třeba na týdenní bázi nebo měsíční bázi pomocí nebo podle potřeby konkrétní úkoly. Přesně tak. Jo, a v každém té oblasti samozřejmě ne každý potřebuje všechno. Jo, můžeme mít klienty, s kterými řešíme třeba jenom oddlužení. Jo, sami si našli zaměstnání nebo ani ho nikdy nestratili, protože třeba měli jenom alternativní trest. Tak s ním řešíme jenom tuhle věc. Pak taky velká oblast, kterou jsem nezmínila a zvlášť na naší pražské pobočce, je to obrovský téma, je bydlení. Jo, dovedete si představit, že když máte jako minimální sociální zdroje, to znamená, nemáte v okolí vlastně nikoho, kdo by vám s tímhletím pomohl, u koho byste mohli žít, máte minimum peněz, to znamená, nemáte žádný finanční zajištění, máte k tomu ještě dluhy, záznam v rejstříku trestů, což bohužel je i praxe v Praze, že vlastně pronajímatelé bytů už si můžou natolik vybírat, že si třeba lustrují ty zájemce nejenom formou toho, jestli ten člověk má dluhy, ale jestli má záznam v rejstříku trestů. Takže dneska je náročný sehnat nájemní bydlení pro kohokoliv v Praze a pro naše klienty ještě víc a proto máme i program, který je založený na principech Housing First, kdy věříme, že když ten člověk má domov nějaké místo, kam patří, tak vlastně jako je větší šance, že uspěje. To si dovedu představit, že když někdo jakoby je v dluzích na ulici a ještě na to není psychicky dobře, že jakou má si šanci jako vést řádný život a navázat vztahy se svými blízkými. A získat si vlastně jako důvěru zase společnosti a své komunity. Jakou roli v tom hrají principy restaurativní justice v té vaší práci? My jsme vlastně organizace, která jednak fungujeme přes 30 let a kdysi dávno při tom, když naše organizace vznikala, tak jsme byli i u zrodu probační a mediační služby, což je takové jako hlavní státní instituce, která aplikuje principy restaurativní justice. Tak si dovolím říct, že naše matky zakladatelky vlastně byly u zrodu vůbec toho, že nějaká restaurativní justice v České republice funguje i v rámci státního systému. Takže to máme jakoby velmi pod kůží, kolujou nám ty principy vlastně v krvi a uplatňujeme to i v práci s těmi klienty. To znamená, že v první řadě to, že je naším klientem pachatel, neznamená, že nevidíme tu druhou stranu, nevidíme, že on něco spáchal, má to důsledky a asi to nejklíčovější slovo v té spolupráci s tím klientem je odpovědnost. My se vlastně snažíme ty lidi dovést nebo provázet je v tom, aby byli zodpovědnější za sebe, za svoji rodinu, za to, co spáchali a jaký to mělo dopady a vlastně zodpovědnější celkově ve společnosti. A to děláte tak formou nějakých jako rozhovorů hlubokých s těmi lidmi, že s nimi jako mluvíte a vysvětlujete jim, nebo jsou nějaké praktické cvičení, workshopy? Jo, tak vlastně každý poradce a poradkyně, kteří u nás pracují, tak jsou vlastně vyškolení odborníci v práci s lidma, v umění rozhovoru, v umění motivovat lidi, hledat to, co ten člověk potřebuje, co ho v životě pohání. Každý máme nějaké přání, nejenom ty existenční a základní potřeby, ale každý chceme něčeho v životě dosáhnout a rozklíčovat, tohle je základ. Na tom pak můžeme stavět tu další práci. A to je, jako bych řekla, taky půlka naší práce. Jako dokázat s tím člověkem navázat vztah, dokázat ho povzbudit v tom, že má nějakou sebehodnotu a může pracovat na svých cílech. A pak ta konkrétní práce, ať už je to hledání zaměstnání, nebo vyřešení dluhů, nebo to, jak vrácení dětí do péče a podobně. To je vlastně součást té nápravy vztahů, že to vracení dětí do péče, když vlastně byly přetrhané ty rodinné vazby. Jo, ale to téma vlastně neobsahuje jenom to, jako aby jsme pomohli tomu člověku zažádat u soudu o svěření dětí do péče zpátky třeba, nebo vyřešení třeba těch vztahů mezi partnery, rodiči a tak dále.
ale i převzetí té zodpovědnosti, dokázat si uvědomit a přemýšlet nad tím, co vlastně způsobila ta moje trestná činnost a to, že jsem byl ve vězení s mojí rodinou. Co se tady dělo, když jsem tu nebyl, když jsem chyběl jako táta nebo máma. To musí být asi hodně silný příběhy, které zažíváte s těmi lidmi. Jak poznáte, že jste v tom na dobré cestě a že se to daří? Že ta cesta má ten dobrý směr? Tak samozřejmě je tam spoustu jako faktických výsledků, když ten člověk získá práci, daří se mu platit náhradu škody, bydlí, dokáže si vyřídit věci na úřadech, má vyřešenou svoji závislost nebo úspěšně se léčí, doléčuje a tak dále. Takže to je spoustu takových jako hmatatelných věcí, které v té práci nám dělají radost a jsou to konkrétní úspěchy, které s těma klientama dosáhneme. Ale celkově bych řekla, že jako takový dobrý ukazatel je, když ten člověk se k nám jako do té spolupráce vrací, to znamená, že ta spolupráce funguje, to znamená, že odpovídáme na nějaké jeho potřeby, který má. A já to u svých klientů pozoruju, takže když vidím nějaký růst, nějaký rozvoj, někdy i říkám, že ty klienti jako rozkvetou v rámci té spolupráce. Tak to jsou takové jako věci, které se nedají dát tolik do těch čísel, jako že tolik a tolik lidí jsme zaměstnali a podobně. Ale je to taky hrozně důležitý, protože to je často ten důvod, proč se ty ostatní věci daří. A stává se, že k vám lidi přijdou si pro pomoc a vlastně to jako nedopadne? Vlastně jako stává se to dost často. Často je to jako, jaký poměr to je, jako těch, co vlastně tak to odpadnou v uvozovkách? Nedokážu asi úplně procentuálně vyčíslit, ale jako určitě nějaký podíl, třeba 20-30% lidí, kde se jako nesejdeme na té cestě v tom momentě, kdy ten člověk tu pomoc, jako, kterou my nabízíme, dokáže přijmout, protože ta pomoc má samozřejmě taky nějaké podmínky. Jo, my potřebujeme od toho člověka, aby byl aktivní, aby byl motivovaný. Samozřejmě motivaci nevnímáme nějakou věc, která jednou je, jednou není. Je to nějaký proces, je menší, vyšší, člověk zvažuje, bilancuje vlastně, co se mu, jako, kudy se jako vydá a je to něco, s čím musíme umět pracovat. Vlastně dobře tomu člověku rozpoznat, co vlastně chce. Pomoct mu to rozpoznat a s tou cestou jít taky jeho tempem, jo, protože každý ten klient má trošku jiný tempo. Nemáme žádný mustr na to, že dneska k nám přijdete, za 3 měsíce budete mít všechno vyřízené na úřadech, pak se za 2 měsíce zaměstnáte, za další měsíc podáme návrh na oddlužení a na konci teda budeme řešit ještě možná, co jako budete dělat ve volném čase. Jako není to takhle nalajnovaný, nemůže to tak být, protože každý člověk je úplně jiný, úplně s jiným příběhem. Jak dlouhá teda ta spolupráce zhruba je? Jak dlouhá je ta vaše společná cesta? To je taky velmi různorodý. Vlastně může přijít člověk, který potřebuje pomoc vyřídit jednu jednotlivou věc. Jo, a může to být jedna schůzka. Jedna spolupráce potřebuje prostě napsat někam na úřad, na soud, poradit, jak si má požádat o výmaz z rejstříku trestu, pokud na to už má právní nárok. A nebo to může být cesta na několik let. Zvlášť u klientů, kteří vlastně většinu svého života strávili buď ve vězení, nebo na ulici, nebo drogovou kariéru. Tak když si představíte, že nejběžněji vlastně se člověk do takovýchhle problémů dostává, když je mladiství, taky tam je největší šance, když se začnete potýkat s těmahle věcma vlastně v tomhle životním období, že to nějakou dobu potrvá, než jako se dostanete zase pryč z toho, nebo prostě najdete nějakou jinou životní cestu. Takže máme klienty, kteří 15-20 let vlastně žili tímhle životem. Byli třeba 10krát ve vězení, to je úplně běžný. Vlastně takový běžný profil našeho klienta je muž, který byl opakovaně ve výkonu trestu odnětí svobody, je zadlužený více jak 500 000 a za sebou má většinou majetkovou trestnou činnost. A takoví lidé, kteří mají za sebou takto těžkou minulost, mají teda s vaší pomocí šanci opravdu na návrat k počestnému životu, teď to říkám tak jako v úvozovkách, takový legrační slovo, ale jakoby k dobrému, bezúhodnému životu. Jo, určitě mají. A chtěla bych říct, ale že to taky není tak, že jako úspěch považujeme vždycky jenom tu jako představu o tom, že ten člověk už nikdy nic neudělá, nebo všechno bude v pořádku, všechno bude fungovat, ale jakýkoliv zlepšení je dobrý. Ono taky opravdu hodně záleží, jestli se potkáme v momentě, kdy ten člověk jako je schopen odpovědět na tu naši nabídku.
Vy jste zmínila, že jsou jako různé bariéry. Vyjmenovala jste teda v práci, bydlení, dluhy. Jsou takový jako velký 3 faktory. Asi proto, že nejste specializovaní na adiktologické služby, tak asi vynecháme teďkon případně ty drogy. To teda jste řekla, že umíte nasměrovat na nějaké partnerské organizace. Umím s tím jako základním způsobem poradit. Orientujeme se v tom systému léčby, orientujeme se v tom, co to všechno pro člověka znamená, pokud je drogově nebo závislý prostě nejenom na drogách, ale třeba na alkoholu a tak dále. Ale vlastně nejsme adiktologická služba. Takže to necháme teď stranou a když jsme teda u té práce, bydlení a dluhů, tak jaký tam jsou vlastně ty nejtěžší, ty největší bariéry? U toho bydlení, tam už jste to řekla vlastně, Praha, jakoby asi nedostatek bytů, cenově dostupných a podobně, ale jak to vlastně funguje a jak pomáháte ty bariéry teda překonat v oblasti toho bydlení? Já bych řekla, že jako rozdělil bych to na takový dvě oblasti bariér. Jedna je uvnitř toho člověka, že něco neumí, nezvládá, nikdy to nedělal. Jo? Jako máme i klienty, kteří nikdy dlouhodobě nepracovali, nikdy nebyli v nějakým jako férovým zaměstnaneckým vztahu, byli zvyklí i třeba s ohledem na prostředí, z kterého pocházejí, na takovou tu prekariátní práci, na dohodu nebo na černo, neznají svoje práva, nevědí vlastně, jak se v takovém prostředí i chovat. A to je jako příklad z té oblasti zaměstnání. A pak jsou tam nějaké systémové bariéry nebo bariéry na straně myšlení ve společnosti nebo, jak my říkáme, mindsetu nás všech, jak ty lidi pohlížíme. I když je pravda, že tahle bariéra je vlastně i v hlavě těch našich lidí. Někteří klienti, když vyjdou z vězení, tak prostě mají pocit, že mají napsáno tady na čele, byl jsem ve vězení, všichni to na mě vidí a tím sami sebe sráží a ono to tak třeba vůbec není. Samozřejmě na některých lidech je vidět, že strávili nějaký čas svého života třeba na ulici, je to vidět viditelně nějakou sešlostí, nemají zuby, nebo jsou potetovaní nějakým specifickým způsobem a tak podobně na jejich vyjadřování, ale na spoustě z nich vůbec. Protože ta skupina lidí, s kterými pracujeme, říkala jsem, že hlavně zahrnuje jako lidi, kteří jsou recidivisté, kteří vlastně to měli jako nějaký styl života nebo nějaký prostě životní příběh do posud, ale máme taky spoustu lidí, kteří udělali jednorázovou chybu. Týká se to hlavně žen, třeba jsou to ženy velmi někdy vzdělané, protože se pohybovaly třeba v nějaké oblasti finančnictví, účetnictví, státní správy, kde udělali nějaký průšvih za hranou zákona. Jo, a tam můžou takové osoby jít do vězení třeba i na několik let, přestože nikdy předtím problém se zákonem neměli. Tak ty to na čele nebo na kůži v úzovkách napsané nemají, ale domnívají se, že to na nich každý pozná. Mají pocit, že mají ten cejch. A to je teda taková vnitřní bariéra, která komplikuje získání práce i bydlení. A pojďme teda ještě si to jakoby, ještě rozebrat. Když teda tyhle problémy jsou na straně jak zaměstnavatelů, tak těch lidí, tak jak vlastně jim to pomůžete překonat? Tak dovedu si představit, že jim třeba se snažíte dodat nějak sebevědomí, podpořit je, ale jako co konkrétně můžete udělat, když třeba ten systém není k těmto lidem vlastně vstřícný v příbězích, který na webu Rubikonu jsou k dispozici a které ukazují různé vlastně možnosti té nápravy a toho návratu do života a ilustrují i různé vlastně potíže, s kterými se vaši klienti a klientky setkávají. Tak tam se například mluví o tom, že často u toho zaměstnání je tak jako paušálně požadavek na čistý trestní rejstřík. Tak jak s tím můžete pomoct, když to u těch zaměstnavatelů takto je nastaveno a vaši klienti ho čistý nemají? Máme takovou plejádu nástrojů, jak s tím pracujeme. Jedna věc je, že ne úplně ve všech inzerátech, to je tak, že jako s klienty, kterým třeba chtějí rychle zaměstnání a chtějí to zkusit, tak prostě pomůžeme jim jako naučit se, jak se to vůbec dělá třeba, jak se dneska hledá práce na internetu, jak číst ten pracovní inzerát, jak oslovit toho zaměstnavatele, jak se chovat na pohovoru.
Tak to jsou takové jako základní dovednosti: sestavit životopis, a jak vlastně vědět, na co si troufnout, co můžu vlastně dělat, najít to jako profesní zaměření, případně kde získat další kvalifikaci, jak v tom spolupracovat s úřadem práce nebo využít jiný nástroje. Ale pak máme klienty, kteří třeba chtějí jako jiný typ spolupráce z toho důvodu, že v té oblasti, kde chtějí pracovat, tak zrovna v těch inzerátech ten požadavek je, a ne ve smyslu jako ze zákona povinný, ale prostě jako požadavek těch zaměstnavatelů. Tak my jsme vlastně za ty roky, co tuhle práci děláme, vybudovali nekomerční pracovní agenturu, která jdeme na to trošku od lesa, jdeme na to ze strany těch zaměstnavatelů. Vlastně aktivně vlastně zahajujeme nebo rekrutujeme firmy, zaměstnavatele na to, aby chtěli zaměstnávat naše klienty. Děláme pro ně práci, která spočívá v tom, že my toho kandidáta poznáme, zpracujeme profil vlastně toho člověka, on dostane, ten zaměstnavatel, vlastně takový luxusní hodnocení, který by jen tak nedostal od nějaký personální agentury, s tím, že ten zaměstnavatel nás skládá důvěru, že toho člověka známe, víme, že je spolehlivý, že je motivovaný, a v takovou chvíli víme, jaký jsou jeho slabý, silné stránky, a tohleto tomu zaměstnavateli doručíme a on za to respektuje to, že ten člověk má záznam v rejstříku trestů. Ti zaměstnavatelé si můžou v té spolupráci s náma vybrat, že třeba nechtějí nějaký typ trestné činnosti, který má ten člověk za sebou, kromě těch dalších mnoha kritérií, který samozřejmě na toho zaměstnance mají. Takže to je taková jako způsob, který jsme přijali od jako partnerské organizace z Anglie, kdy jdeme na to přes ty zaměstnavatele a vlastně dostáváme pozice k obsazení, kam můžeme ty naše kandidáty posílat, což pro mnohý z nich je třeba jediná cesta, jak to zaměstnání získat. Vy jste teda vlastně si navázali vztahy s konkrétníma zaměstnavatelema, a oni vědí, že se na vás můžou spolehnout, a jim na ty pozice už posíláte prověřené lidi, prostě úplně jako pracovní agent. Hledáme vlastně ten, říkáme tomu matching, jo, nebo to je takový pojem prostě obecně. V té personalistice hledáme to správného člověka pro toho správného zaměstnavatele na správné místo, a vlastně taková jako mise v tomhletom je jako přesvědčit vždycky toho zaměstnavatele, že člověk i se záznamem může být dobrý, loajální zaměstnanec, že si mnohdy bude vážit ty šance, ty možnosti pracovat víc, než někdo, kdo přijde z ulice, vidí ho hodinu, projde pohovorem, má dobrý vzdělání, ale třeba mu chybí nějaké další kompetence. Bylo těžké ty zaměstnavatele jako rekrutovat, přesvědčit ke spolupráci? To je taková sněhová koule, vlastně ze začátku to bylo těžší, taky záleží na tom, v jaký fázi vlastně ekonomika se nachází, jestli je zrovna velká poptávka. Teď jako poměrně dlouhou dobu nám trh práce hraje do karet, že pořád poptávka po spoustě pracovníků, zvlášť těch manuálních profesích, což je nejčastější jakoby oblast, kam se vlastně naši klienti ubírají k zaměstnání. A vy máte také tréninkové centrum v rámci Rubikonu. To je nějaký ještě jako předstupeň toho, než vlastně vyšlete klienty do toho světa zaměstnání. To funguje jak? Jo, máme tréninkové pracovní místa, což je taková příprava na to ostré zaměstnání. Já jsem shodou okolností taky vedoucí tréninkových míst na jednom z našich pracovišť v komunitním centru a zahradě Kotlaska, kde klienti pracují buď na zahradě jako pomocní zahradníci nebo v úklidu v tom centru. A to je vlastně pro lidi, kteří při té spolupráci s tím jeho poradcem nebo poradkyní indikují, že mají nějaké bariéry, které jim brání vstoupit na ten běžný trh práce. Nízký sebevědomí, nikdy jsem nepracoval. Mám tam hodně věcí, které můžou selhat. Nemám zázemí, mám nestabilní bydlení, v minulosti závislost a podobně. Takže ten člověk potřebuje si to natrénovat, jak to vlastně funguje. Jak to správně má být, jak mám se chovat k nadřízenému, co je OK, když se omluvím 5 minut před tím, než jsem měl přijít do práce, nebo raději den dopředu, když vím, že mi není dobře a musím zůstat doma a podobně. Včetně těch praktických dovedností, že se ti lidé na tom tréninku naučí tu samotnou práci
a získají nějakou praxi. To pak samozřejmě v tom životopisu vypadá mnohem líp, když už tam nějakou čerstvější pracovní zkušenost mají. A pro nás to zároveň nám to dává velkou výhodu, protože toho člověka máme možnost dost poznat, zapracovat na jeho jako slabých stránkách společně s ním a vlastně ho víc připravit na to, aby jsme ho pak doporučili do toho běžného zaměstnání. Máte nějaký hezký příběh z toho tréninkového centra? Jo, dneska jsem si zrovna vzpomněla, když jsem jela sem, stavil se u nás v komunitním centru kolega, bývalý kolega na tréninkovém místě, který tam pracoval na zahradě, už je to několik let a vlastně měl takový sen, chtěl vlastně pomáhat dalším lidem. Byl to člověk z prostředí, kde vlastně trestná činnost byla úplně normální. Vlastně už jako 12letý se poprvé dostal do vězení a neměl moc žádný vzdělání, ale prostě hodně si zatím šel. Takže teďka po několika letech vlastně pracuje jako pracovník v sociálních službách v zařízení pro lidi s mentálním postižením. A jako ten jeho velký sen se naplnil, i přestože to jako tenkrát vůbec tak nevypadalo a pomáhá dneska dalším lidem, což je za mě úžasný příběh. A co rozhodlo o tom, že to vlastně bude příběh s takhle šťastným koncem, ne, ale jako začátkem vlastně novým? Když se o tom bavíme s tímhle konkrétním třeba člověkem, na kterýho teďka myslím, tak já myslím, že to je ta důvěra, kterou jsme do něj vložili. Jo, že on přišel s nějakou jako představu, že se chce změnit, že chce změnit svůj život, ale to nestačí, jako musí vám někdo věřit, že to dokážete. A nejenom jako, že vám to jednou řekne, ale že to vnímáte nějakou dobu, abyste tomu sám opravdu dokázal uvěřit. Jo. A pak už ty překážky, které musíte překonávat, jdou překonávat mnohem s nás. Nejde teda jenom o práci, ale jde i o bydlení, o tom už jsme se trošku pobavili a jde také o ty dluhy, které člověka stahují dolů a můžou být možná někdy i překážkou právě v té práci. Protože také z jednoho příběhu u vás na webu jsem se dozvěděla, že když, a je to zřejmě typické, že těch dluhů a těch exekucí mají vaši klienti třeba víc, takže to je pro zaměstnavatele docela velká administrativní zátěž a pokud ty srážky třeba oni nezaevidují nebo neprovedou nějak jako správně, tak těm zaměstnavatelům hrozí postihy a to může sloužit taky jako, představovat taky bariéru toho zaměstnávání. Co se s tím dá dělat? Jak tomu můžete vy v Rubicon Centru pomoct? Je to tak, jednak je to nějaká zátěž pro zaměstnavatele, takže možná jsou zaměstnavatele, kteří jako, když vám přijde 5 uchazečů a jeden z nich má exekuce, tak vlastně si vyberete jiného srovnatelného kandidáta, protože to prostě budete vědět, že vás to bude v důsledku stát nějaké peníze na práci té účetní. A další věc je, že nám zaměstnavatele vlastně říkají, my nemáme jak ty lidi motivovat, protože jim prostě se srazí ze mzdy, což je v pořádku, protože ty dluhy je potřeba platit a je potřeba, aby těm věřitelům odcházely peníze, ale oni pak bojují s tím, jak vlastně toho člověka finančně motivovat, aby jim chodil třeba na směny, výjimeční směny, aby prostě mohl nějak kariérně růst a podobně. Takže to je taky jako na straně toho zaměstnavatele problém, který jako identifikují. A pak samozřejmě spoustu lidí má špatnou představu o tom, kolik jim bude zůstávat v exekuci, takže my vlastně při té práci u těch klientů i boříme ty mýty o tom, jestli se vyplatí nebo nevyplatí pracovat na smlouvu, aby už nepracovali v té šedé ekonomice, jaký jsou výhody a nevýhody, jaký rizika to pro ně skýtá, když nebudou pracovat legálně. A hlavně to, že u většiny případů se ty dluhy dají řešit. A velká část našich klientů je vlastně indikovaná na to, aby ty dluhy byly řešeny oddlužením, protože to zadlužení jsou předlužení. To zadlužení není řešitelný běžným způsobem, takže vlastně my jsme akreditovaným poskytovatelem nebo podavatelem insolvenčních návrhů, takže klienti u nás, pokud mají stále zaměstnání, tak si můžou podat návrh na oddlužení, což v tuto chvíli znamená, že po 3 letech vlastně splatí nějakou část a na většinu těch dluhů jsou potom jsou jim odpuštěny zbytek těch pohledávek. Samozřejmě se to nevztahuje třeba na náhradu škody z trestné činnosti,
nebo na výživné. Mhm. Jaké jsou ty další bariéry? Jestli, nevím teď, jestli už jsme probrali všechny ty hlavní, ale aby jsme něco důležitého ještě nevynechali z toho, co vlastně Rubicon Centrum dělá, poskytuje a s čím pomáhá. Já bych možná jako zmínila to, že některé bariéry si jako společnost vytváříme sami. Tím, jak vlastně o celé téhle věci přemýšlíme. Co vlastně chceme od toho trestního systému a od toho, aby se stalo s tím člověkem, když udělá nějakou chybu nebo nějakou závažnější věc. Tuhle otázku si myslím, že si musíme klást a my jako odborníci víme, pokud je ten systém zaměřený jenom na identifikaci pachatele, vinu a trest, vlastně ten restriktivní systém, že to moc nefunguje. Jo, že potřebujeme, aby ty lidi přijali zodpovědnost a soustředili se na nápravu těch následků. Ne na to, že mají někde napsaný, že jsou vinní. Ale co to znamená pro tu oběť, jak to můžu nejlíp napravit, jak můžu změnit svůj život, abych už se nikdy nic takového nestalo. Takže jde o ten úhel pohledu vlastně na to. A pak mi přijde ještě hodně důležitý si uvědomit, že to není žádná skupina lidí, kteří žijou někde izolovaně od nás. Každý vězeň bude jednou něčí soused. Je to něčí, mnohí z nich jsou něčí tátové, mámy, děti. Jo, mají svoje rodiče, mají své okolí. Prostě ty lidi tady mezi námi žijí a nezmizí. Jo? Takže buď se rozhodneme jim tu cestu do společnosti zpátky jako usnadnit, anebo nás to bude stát víc peněz a méně bezpečí. A v tom tedy pomáhá ten restaurativní přístup, v tom, abychom tohoto posunu v tom vidění dosáhli a ty nástroje toho restaurativního přístupu tomuhle pomáhají. Teď nedávno vlastně v létě byla schválená novela zákona, která zavádí ty restaurativní zásady jako povinně do té praxe. A dá se už nějak posoudit, jestli to skutečně může pomoct, když to bude takhle v zákoně deklarováno? Je to jako by významný systémový krok, nebo je to jenom symbolická věc? Já myslím, že symboly jsou důležitý. Jako, my tomu opravdu věříme, že když v každé fázi toho trestního řízení ta restaurativní zásada bude uplatňovaná, tak ten systém celkově se zlepší. To, na co my se třeba hodně soustředíme, je to, jak má vypadat vlastně ten výkon trestu. Když se na to budeme dívat z pohledu ne odplaty, ale z pohledu nápravy, tak ten systém bude vypadat jinak. Ten pobyt ve vězení bude vypadat jinak. Možná si i víc zvážíme, koho do toho vězení potřebujeme poslat a komu naopak víc pomůže, když zůstane třeba ve svém prostředí. Nevypadne z práce, nevypadne z rodiny. Jo, když změníme ten úhel pohledu, že je to náš společný problém, který potřebujeme vyřešit a co teda nejlíp funguje, aby došlo k té nápravě, nejenom k té odplatě, tak k tomu potrestání, tak si myslím, že se ten systém začne v těch jednotlivých místech jako měnit. K tomu, aby to prostě líp fungovalo. A začíná se to měnit? Děje se to? Já si myslím, že tím, že se na to klade větší důraz, více o tom mluví, a všechny jako části toho systému na to myslí. Jako začínáme někde u policie, potom soudy samozřejmě, státní instituce, kde potom probíhá ten výkon toho trestu, ať už je to probační mediační služba nebo vězeňská služba České republiky, kde prostě tím systémem prochází spousta lidí a potřebujeme, aby tam byl ten důraz na tu nápravu, na to, co ten člověk potřebuje změnit, nejenom aby někde pobyl za trest, aby se mu odněla svoboda na nějakou dobu, ale by během toho měl šanci se posunout a nevyšel ještě s většími bariérami. My se vlastně setkáváme s tím, nebo to, co potřebujeme reformovat, aby vlastně to české vězeňství odpovídalo vlastně těm výzvám dnešní doby, je aby během toho výkonu trestu vlastně ten člověk nevyšel s většími bariérami. To znamená, aby neměl víc dluhů, menší šance na trhu práce, méně dovedností, menší orientaci ve společnosti a menší motivaci. A to se teď zřejmě v současnosti zatím ještě děje, nebo teď ten trestní systém je nastavený tak, že ty lidi odcházejí potrestaní, možná zadupaní do země a právě s těmito bariérami. Taky v jednom z těch příběhů u vás na webu z příběhu Michala, který se vyučil zahradníkem,
Tady mám citaci. Vězení není náprava, tak to vůbec nefunguje. Naučíte se věci, o kterých ani nevíte. Potkal jsem tam novou partu a začali jsme dělat drogy. 2-3 roky jsem byl na svobodě a pak jsem tam šel znovu, tentokrát už na 8 let. Tak to zní jako, že to nápravné zařízení teda není moc nápravné. A já bych si ráda myslela, že se to jako mění, že třeba i zásluhou vaší a dalších organizací a nějakými systémovými změnami se to posouvá. Jak by měl správně ten systém vypadat? A co byste potřebovali, aby se změnilo v tom vězeňství, aby to fungovalo správně? A tak ono vlastně nejde jenom o vězeňství, protože jenom část lidí, kteří spáchají nějaký trestný čin, jde do vězení. Ale i tak jsme bohužel třetí, ale to není dobrý žebříček, jako ve vězeňském indexu v Evropské unii. To znamená, že máme třetí největší počet osob uvězněných na počet obyvatel. Takže vlastně ten první krok by byl neposílat tolik lidí do vězení? Určitě je tady nadužívání a to pak jako způsobuje to, že máme velkokapacitní zařízení, v kterých opravdu ty lidi jako neprocházejí žádnou změnou nebo nemají šanci procházet. Neříkám, že všichni chtějí nebo všichni o ní mají zájem, ale ti, kdo o ní zájem mají, tak mají dostat tu šanci, aby na sobě mohli pracovat a jako víc z toho vězení s větší šancí v té společnosti fungovat. Což se děje jenom částečně, ale tím, že vlastně tou novelou doufáme v to, že se to začne v jednotlivých částech toho systému víc projevovat, v jednotlivých koncepcích těch institucí, ať už vězeňské služby, nebo vlastně v té koncepci trestní politiky se to bude víc uplatňovat. Existuje spoustu systémů, kterými si můžeme ze zahraničí inspirovat, jo? Ať už je to třeba justice zaměřená na příčiny. Jo? Když se podívám na toho člověka, tak se nedívat třeba jenom na to, že udělal nějaký trestný čin a na to je takováhle sazba. Ale co vedlo k té jeho trestné činnosti? Je to jeho sociálně-ekonomická situace? Je to, že bere drogy, přirozeně tedy krade, dělá násilí třeba, protože prostě a tak dále. Jak můžeme ošetřit ty příčiny? Jak můžeme nabídnout efektivní pomoc, aby se ty příčiny odstranily? Jo, a to dneska, když jdete k soudu, soudí vás za trestní věc, málo kdo řeší. Si dovedu představit, že možná, když to lidé uslyší, tak budou mít pocit, že to už hraničí s nějakým vyviňováním lidí a že se hledají jako příčiny vlastně mimo toho člověka. No, nepochybně tam jako jsou, protože člověk nevisí ve vzduchoprázdnu, ale často reaguje na základě už nějakých zkušeností, podmínek, traumat. Ale jako jak to komunikovat nebo ušetřit, aby to vlastně tak nebylo, aby si pak člověk nemyslel, jako můžu způsobit komukoliv jakoukoliv škodu, protože já za to vlastně nemůžu. To já ne, to okolnosti. Jo, rozumím, na co se ptáte a chápu tenhle pohled a to se nesmí nikdy stát. Jo, každý člověk je zodpovědný za svý chování a musí přijímat důsledky toho chování. To znamená, jestliže máme systém, v kterým nějaká věc je společností nepřijímaná, je to vlastně označený za trestný čin a je za to stanovený trest, tak jako jestliže to páchám, tak vlastně musím přijmout zodpovědnost za to, že ten trest přijde. Ale my se na to snažíme dívat optikou toho, že potřebujeme jako společnost to vyřešit nějak efektivně. A my prostě víme, jako ze všech výzkumů, ze všech kriminologických studií, ze vší praxe, třeba ze zahraničí, v zemích, kde se to daří lépe, ta recidiva je nižší, je tam nižší vězeňský index. Vyplývá, že se vyplatí na to jít tímhle způsobem, jak jsem popisovala. Opravdu jednak se dívat na příčiny té trestné činnosti a jednak se zaměřovat na tu nápravu, nejenom na to potrestání. No, to má takovou paralelu jako ve výchově. A teď to nechci nějak zlehčovat, ale myslím, že jo. Jako někdy, když mluvíte o těch principech, tak si představuju, jak se chováme k dětem, když něco v uvozovkách provedou. A taky vlastně tam vnímám, že když ty děti jsou jako tvrdě potrestané za něco, co provedli, tak si v tu chvíli nezačnou říkat, ano, musím se stát lepším člověkem, ale pociťují často třeba křivdu, hněv, nějaký ponížení a to málo kdy vede k tomu, že pak člověk se chová líp, ale spíš jako naopak. Jo, když vlastně bychom vzali tu paralelu a uplatňovali ten restaurativní přístup vlastně ve výchově s dětmi, tak se s nima asi budeme bavit, když třeba se něco stane,
bouchne kamaráda, co to jako toho kamaráda to bolí, co to pro něj znamená. Teď má strach, jestli jste dál kamarádi, jak to naruší váš vztah, co teď bys měl udělat. Měl by ses omluvit a tak dále. Jaký máš teďka ty emoce, proč se to vlastně stalo? Proč se na něj zlobíš, proč si ho bouchnul? To se musí stát, aby si dokázal tuhle situaci zvládnout líp. Možná na příkladu těch dětí si to jako uvědomíme líp, než když už pak bavíme se o těch závažnějších věcech, ale řekla bych, že principiálně to je to podobný. Ještě mě tam napadla podobné přirovnání, jak jste mluvila o tom, že když lidi po návratu třeba z vězení nebo po výkonu trestu se nevnímají jako někoho, kdo si zaslouží tu šanci, mají to velmi nízké sebevědomí, tak je to takový trošku dětský princip, když si to dítě řekne, tak máma s tátou si myslí, že jsem příšernej, tak já teda se budu chovat příšerně. Že jako to opravdu to zadupání do země vlastně nevede k lepším výsledkům. Vlastně to, čemu dáváme pozornost, to roste. Jo, takže když se budeme zaměřovat na to, jako kde ten člověk může fungovat, co mu jde, v čem je dobrý, v čem je jedinečný, tak to poroste. Když se budeme zaměřovat jenom na to, co se nepovedlo, co je špatně, bez ohledu na to, že bychom to měli pojmenovat, tak bude růst tohle. Ale teda neznamená to, že tam mažeme nějakou zodpovědnost. Naopak restaurativní justice je jako ve svým základě vlastně zaměřená na potřeby obou těch stran a na řešení těch důsledků. My sice máme pocit, že tím potrestáním vlastně ty oběti dostanou to, co potřebují, ale my se jich v tom trestním systému neptáme, co potřebují. A je až vlastně někdy šokující, zvlášť pro lidi, kteří se třeba nikdy nestali obětí trestného činu, že ty potřeby můžou být paradoxně úplně jiný, než to, aby šel někdo do vězení nebo mi něco zaplatil. Jo, týkají se mnohem hlubších věcí, jsem v bezpečí, proč se mi to stalo, jak k tomu mohlo dojít, udělal jsem já nějakou chybu. To jsou jako takový paradoxní, někdy až temné věci, na který člověk asi nemyslí každý den, ale ten základ je v tom, že se jako zeptáme té druhé strany, co je pro tebe zadostiučinění. A tato věc, o které se teď bavíme, jak vlastně přistupovat k tomu, když dojde ke konfliktu nebo k porušení nějakých pravidel, které ve společnosti máme, není nová. To řeší jako lidstvo, co je lidstvem, že jo. A není ani nový to, že to lidi mají řešit spolu ideálně, jo, nebo nějakým dialogu. Různý tradiční společnosti měly různý systémy na to, jak vlastně řešit konflikty, jak vlastně do toho zahrnout třeba nějakou komunitu, protože to, že se stane něco špatného, že můj syn dá ránu tvýmu synovi, nezasahuje jenom ty dva kluky, ale i jejich rodiče, tu komunitu, v které žijou, nějaké fungování. Jo? Jenom v naší společnosti, která je víc jakoby taková institucionalizovaná, máme pocit, že když to teda vyřeší ten soud, tak je to vyřešený, ale ten člověk se vrací do té společnosti. Takže víc vnímat tu provazbu, že to je všechno propojený. A teď tady nechci úplně zabíhat, jako to zní tak jako ezotericky, ale snažím se jakoby na to podívat trošku víc jako filozoficky, že je to opravdu otázka toho, jak se rozhodneme jako společnost takový problém řešit a co je vlastně efektivnější. Měli bychom se rozhodnout pro to efektivnější, už jenom proto, jak jste říkala, z takového praktického důvodu, že člověk, který je propuštěný z vězení, se fakt může stát naším sousedem. Stane se něčím sousedem. Nebo něčím sousedem a chceme mít za souseda člověka, který je motivován žít dobrý život. A ještě tady máme mikrofeministickou výzvu. Ta mikrofeministická výzva spočívá v tom, že zkoušíme vyzvat čtenářstvo a posluchačstvo k tomu, aby do svého života zapojili nějakou změnu, která může mít velký vliv na jejich život a na životy lidí v jejich okolí, i když ta změna třeba může být malá. A my jsme tady ještě před natáčením mluvili o tom, že je věc, kterou vy byste chtěla změnit. Ta se teda týká systému a vězeňství, ale my z ní uděláme mikrofeministickou výzvu. Tak můžete mě říct, co byste si přála změnit?
Jo, já tenhle týden hodně myslím na vlastně naše klientky nebo třeba budoucí klientky, ženy, které jsou ve vězení, protože v České republice vlastně pracujeme na tom, aby se změnil vlastně způsob, jakým pobývají ve vězení ženy, protože náš systém je vlastně designovaný pro muže. A to, aby se v rámci výkonu trestu mohlo dojít té změně a k té motivaci a k tomu všemu, o čem jsme mluvili, tak potřebujeme, aby ty podmínky pro výkon trestu žen byly specifické, aby zohledňovaly jejich potřeby, jejich životní situace, které jsou často jiný. A to, co mě napadlo v souvislosti s tou výzvou vlastně, co může každý udělat, když potká nějakou ženu, která má za sebou vězení nebo trestnou činnost, tak vlastně to v čem jsou jakoby ženy, které jsou ve výkonu trestu jako odlišný, nebo co se tam objevuje mnohem častěji než u mužů, je traumatizace. Většina žen, které mají za sebou trestnou činnost, byly taky současně oběti trestné činnosti nebo nějakého násilí, domácího násilí. A to je možná věc, kterou když si člověk uvědomí, když se s takovouhle ženou potká, tak to změní trošku úhel pohledu na to, co se vlastně v těch jejich životech odehrálo a proč možná oni sami taky překročili zákon nebo udělali nějakou velkou chybu. Takže vyzýváte k většímu pochopení zejména pro ty ženy? Jo, vyzývám k většímu jakoby širšímu pohledu vlastně na ten jejich příběh a na to, že tam právě často bývá i to, že současně nebo předtím vlastně ty ženy trpěly nějakým násilím nebo mají za sebou traumatické zážitky, které souvisejí s jejich dalšími činy. Ještě by mě zajímalo, v jakých ohledech, v jakých bodech vlastně ten systém není nastavený na ženy, ale je designovaný na muže. Jak se to vlastně projevuje konkrétně? Ať už je to k možnostem vlastně řešení tady těch věcí, které jsem zmínila, vlastně práce s traumatem, práce s emocemi. Ženy vlastně velmi trpí ve vězení tím, že ty zařízení jsou velkokapacitní. To znamená, oni potřebují nějaký intimnější prostor a nějaký jiný způsob práce vlastně i toho odborného personálu. Až po ty úplně jako praktické věci typu hygienických pomůcek, nějakého většího komfortu v této oblasti. A třeba v řešení menstruačních potřeb, tak? Možnosti, jak často se můžu umýt a podobně. Ale pak jsou tam i ty věci, kdy vlastně velká část žen, které jsou ve vězení, jsou matky, mámy a většina z nich stojí o to, aby se svým dětem mohli věnovat. A to je jako, bych řekla, velký poselství v tom, že pro většinu těch žen je i to, aby mohli vlastně být dobrýma mámama, největší motivace pro to, aby jako si dali svůj život dohromady. Takže upravit ten výkon trestu tak, nebo pracovat s tímhletím faktem, že ta rodina pro ty ženy je často nejdůležitější a motivace pro to, aby se změnily. Tak asi ten vztah k těm dětem je věc, která taky může jim pomoct vrátit se do toho života slušného v uvozovkách. Potřebujeme to podpořit, to jsem chtěla říct. Dobře. Tak ještě mě napadá, že se z toho dá udělat taková výzva praktická, že pojďme vnímat všude to, že ženy potřebují specifické věci, že je potřeba veřejný prostor, nejen ten, ale i různé jako systémy a pravidla nastavovat tak, aby zohledňovaly genderově specifické potřeby žen, a když vidíme, že se to neděje, třeba v práci ve veřejném prostoru, tak na to pojďme upozornit. Napadá mě, když už jste zmínila ty menstruační potřeby, že můžeme chtít, aby na pracovišti byly důstojné podmínky pro ženy, které menstruují, nebo pro osoby, které menstruují, menstruační potřeby k dispozici a třeba čas a prostor na to si nějak obstarat hygienické potřeby. To je taková. A když to není, tak o to pojďme požádat, protože to neděláme pro sebe, ale pro ostatní. Hezký, děkuju. Já taky děkuju. Já moc děkuju, že jsme to tady spolu mohli probrat. Přeju centru Rubicon nebo Rubicon centru mnoho spokojených klientů a šťastných konců a dobrých začátků. Děkuju vám za rozhovor. Já taky moc děkuju za krásné otázky, hezký povídání. Hezký den.